Přichází jaro, jakožto jedno z nejkrásnějších období roku. A symbolem jara jsou pro řadu lidí rozkvetlé stromy, zelená tráva, modrá obloha, zpívající ptáci a podobně. Pro naše studenty z Ostravy je to Majáles a Ostrava. Takže bych vás chtěl tímto pozvat na Majáles, abyste přišli, abyste si ho užili, ale prosím vás, chovejte se cudně.